modli sa, aby si mohol prijať slovo, ktoré má Boh pre teba. Chcem ti jednu vec povedať, že Boh, ktorý hovorí k nám, aj keď tu je brat dopredu, že slúži do slovom Božím, to je len nástroj v Božích rukách. Ty potrebuješ vidieť, že tieto slova Pán mali k tebe. Aj v tom Boh ti dával, aby si sa rozhodol, čo chceš. Ale keď milujeme Pána, nemôžeme si brať len niečo. Potrebujeme všetko. Preto chcem, aby si sa dneska modlil, keď Pán bude tebe hovoriť v určitých veciach, oblastiach. Povedz Bože, pripraj moje srdce aj dnes. Miluješ Pána, chceš s ním žiť, chceš ho nasledovať. Choroba samé, tam, kde si prosím ťa, modli sa teraz za svoje srdce, aby Duch Svätý ti upravil pôdu pre svoje slovo, ktoré chce povsadiť. Sláva ti, Duchu Svätý. Modlím sa, Pane, aby naše srdcia boli pripravené prijať tvoje slovo, ktoré ty dávaš dnes. Aby sme sa neradili s tebou takto alebo takto, ale aby sme prijali tvoju pravdu. Chceme byť naozaj, Pane, tí, ktorí chcú prijať s rešpektovaním tvoje slovo cez tvoju milosť. Modlím sa, Pane, aj za toto, Pane, keď bude kázať, Pane, aby bol úplne slobodný, aby úplne slobodne mohol byť dneska nástroj v tvojich rukách, aby nekázal to, čo iný si myslí, ale to, čo ty chceš. Nech dnes je zjavená tvoja voľa v našich životoch, Pane. Pane, priniec nás aj v pokáňu. Priniec nás, Pane, aj v tom, aby sme obnovovali to, čo ty vidíš jasné. Menej Ježiš, cez tvoje slovo prichádza tvoja voľa. Cez tvoje slovo sa zjavuješ ti, Boh. Cez tvoje slovo je vykonaný skutok, ktorý chceš ty. A my dnes príjmame celé rady pravdy Božie. Aleluja. Pre náš život. A my vieme, že to donesie svoje ovoce. Menej Ježiš. Sobri na lekandere. Amen. Amen. Buďte požehnaní. Sláva Bohu. Bůh je dobrý, amen. Amen. Kdo věří, že Duch Svatý je na tomto městě? Amen. Haleluja. Víš o tom, že keď sa modlíš modlitbu Otče náš, ktorý si na nebesiach, že říkáš, že Otec, Boh Otec je v nebesi. Boží slovo říká, že Boh Syn odešel k Otci. To znamená, že Boh Syn je v nebesi, ale pošle vám Ducha pravdy. Že nás nenechá ako sirotky, to znamená, že Boh Syn, Boh Otec je v nebesi, ale Duch Svätý je mezi námi. Amen. Aleluja. Aleluja. Dneska budu hovoriť o první list Petru, 4. kapitola. Já si myslím, že tam jsou tři věci, které jsou takový, na které bychom měli dávat důraz. První věc je ochota trpět a nechat se vést Boží vůli. Druhá věc bude, každý má sloužit se svými darami. A třetí věc, víra se projevuje v zkouškách. Tak začneme první
Názvu chci žena, která je teraz jméně Ježíš, abyste měli otevřené srdce pro toto slovo, abyste byli požehnaní, aby Duch Svatý se mnou spolupracoval, že když budeme hovorit, Duch Svatý vás bude usvědčovat. Aleluja. Amen. Ochota trpět a nechat se vést Boží vůli. To je ta první Petra, to všechno bude z prvního Petra, čtvrtá kapitola. Všechno se rovná, aby jsme to urobili dnes. To všechno, co budeme hovorit, chci, aby všechno, že víme, že dnes je den spasení. Dnes je den, kdy Pán chce uzdravit, dnes je den, kdy Pán se chce dotýkat. Prosím tě, když víš, že Pán tě chce uzdravit, tak kde tě chce uzdravit? Pryč tam. Pryč tam. A to všechno, co dneska budeme hovorit, znamená urob to dnes. Povedz se mnou, urobím to dnes. Amen. První začnu z věci, co je ochota trpět. První kapitola, teda čtvrtá kapitola prvního lista Petrova. Budete mi všichni rozumět, když tak hovorím? Co? Jo. Pomalu, nevíš, když bylo by lepší, když někdo bude to překládat? Rudko. Nebude lepší, když někdo bude překládat? OK, ochota trpět. Myslíte si, že Ježíš měl ochotu trpět? Já si myslím, že Ježíš měl ochotu trpět. Co je ochota? Já ti řeknu, že Ježíš věděl, proč trpí. Ježíš věděl, proč prochází bolest. Já jsem si vybral dvě bolesti. Dvě bolesti, které Ježíš prošel. Jedna se nazývá bolest zvenku a jedna se nazývá bolest zevnitř. Proč? Bolest, která je zvenku, se nazývá tělesná bolest, která tě bolí. Vnitřní bolest je další věc. Kdy máš zlomené své srdce, kde jsou pocity, kde jsou nevím, další věci. Za tu tělesnou a tu vnitřní, tu zvenku, za tu bolest jsem se vybral ukřižování. Tam Ježíš ukázal ochotu trpět. Ježíš ukázal, že ví, za co trpí. I když sice měl strach, on věděl, protože měl ochotu trpět. On se narodil pro tebe, žil pro tebe a zemřel pro tebe. Ježíš měl ochotu trpět a na ukřižování, na Golgotě ukazoval, že má ochotu trpět za člověka. To je ta bolest zvenku. Když jste koukali na film Ježíš, je to ještě málo z toho, z té reality, co Ježíš prošel. Je to ještě málo. Viděli jste ve filmu Ježíš, že s bičem mu dali po zádech a vytrhli maso. Boží slovo říká, že byl s nechucenou tvářbou. Plivali po něj, nechal se ponížit. To všechno pro nás. Ježíš ukázal, že má ochotu trpět. Vnitřní bolest. Vybral jsem si pláč nad Jeruzalémem. Proč? Tam Ježíše nikdo nemusel mlátit, aby brečel. Tam Ježíše nikdo nemusel s bičem uhodit, aby měl bolest srdce. Ježíš se koukal na Jeruzalém a začal plakat. Začal plakat. Boží slovo říká ve starém zákoně, že Bůh má srdce. Bůh má srdce. Jak můžeš vědět, že Bůh má srdce? Když Bůh viděl zadnu neomolých, Noé, a viděl ten lud, zabolelo srdce. Boží slovo říká, že jeho srdce zabolelo. To znamená, že Bůh má srdce.
Pláč nad Jeruzalémem, tam nebyly jenom pocity nebo další věci. Tam byla opravdová láska, že Ježíš viděl, že nad Jeruzalémem jsou jako ztracený ovečky, které jsme byli i my. Ale přišel pravý pastýr. Pastýř přišel proto, aby shromáždil své ovečky a právě jsme dneska na tomto místě. Bez toho pastýře by si byl stále ztracená ovečka. Amen? Haleluja. Tyto dvě bolesti se rovná, potom chci dávat utrpení. Proč utrpení? Proč bychom měli mít ochotu trpět? Protože Ježíš taky trpěl. Ježíš trpěl, neříkám, že Ježíš trpěl, ty musíš trpět taky. To není tak. Ale Ježíš říkal, že když budete trpět pro jeho jméno, jste blahoslavení. Jste blahoslavení. A proto toto utrpení se rovná radost. Proč se má toto utrpení rovnat radost? Proč? Utrpení, který prošel Ježíš Kristus, on věděl a měl tužbu ve svém srdci, že když on odjde, znovu přijde a budeme s ním. Ježíš měl opravdu tužbu. Ježíš, něco hořilo v jeho srdci, když povedal, v domě mojho otca je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, povedal by se vám to. Já odcházím ke svému otcovi, ale znova přijde a budete se mnou. Ježíš ukázal dokonalou lásku. A proto toto utrpení se potom rovná radost. Potom, i když my procházíme utrpení pro jeho jméno, máme se z toho radovat. Budu interpretovat Rudko, co jednou řekl Rudko. Myslím, že kázal o moci kříže. A on povedal, v tomto tělu neproudí voda, ale krv. Bůh ví, že každý máme svoje problémy, každý máme svoje starosti. Bůh to ví. Možná si říkáš, pane, ty mě nepochopíš, ty nemáš takové starosti. On tě chápe moc dobře. A proto, keď máš své problémy, keď máš to, co máš vyřizovat, dej to jednoduše Pánovi do ruk. V této kapitole hodně ukazuje, co bychom už neměli dělat. Jsou hříchy, které robíme často, které jsme robili často. A teď je otázka, proč jsme to robili tak často? Opilstvo, další věci. Proč jsme to robili tak často? Lebo jsme to měli rádi. Prosím tě, neříkej Bohu, když činíš pokání. Pane, já to nemám rád. A přitom víš, že ten hřích máš rád. Proč by se mi říkali, pane, já to nemám rád? Vyznej, pane, mám to rád, pane, tento hřích. A když to ode mě nevezmeš, já to znovu udělám. Někdy si myslíš, že tvoje upřímnost před Bohem, že to je rouhání. Věř tomu, že upřímnost čistého srdce, z upřímného srdce, se vždycky rovná milost. A potom milost Boží tě přivede do služby, do kázání, do všeho, o čem pak budeme mluvit. Proto, když povíš Bohu, pane, mám rád tento hřích, a já tě prosím o znechucení do mého srdce, aby jsem tento hřích už neměl rád. Haleluja.
Haleluja. Hodně lidí řekne, Boh, keď chce dačo urobiť, on to urobí. Já vůbec by sem nechtěl spochybňovat to, že Boh je všemohoucí. Sláva mu za to, že on je všemohoucí. Ale keď Boh chce dačo urobiť, a vždycky řekneš, keď ty chceš dačo urobiť, ty to urobíš. Není to vždycky pravda. Keď Boh chce dačo urobiť, on to chce robiť skrze teba a v tebe. Dve věci. Kde to chce robiť a skrze co to chce robiť. Skrze teba, protože už od začátku se to používá člověka. A vždycky to chce robiť v tvojom životě. A proto Pavel když řekl, nepřizpůsobuj se tomuto věku. To znamená, nepřizpůsobuj se tomuto světu. To, co žije venku, přináší smrt. Proto Pavel věděl dobře moc, hodně dobře věděl, proč řekl, že nepřizpůsobuj se tomu, co žije venku. Někdy přijde ovlivnění. Ovlivnění někdy přijde. Neříkáme, že nepřijde pokušení. A potom je otázka, kde mám brát sílu, aby jsem odolal pokušení. Duch Svatý. Duch Svatý je na tomto městě, aby nám pomáhal. Aby nám zjavil Krista. A proto to všechno, co jsme dělali v minulosti, už to stačilo. Už to stačilo. Řekni se mnou, stačilo to. Konec. První Petrova, čtvrtá kapitola, třetí verš. Stačilo, že jste jako neveriaci v minulosti žili neviazaným životom. Oddávali se vášňám, opilstvu, obžerstvu i hanebnému modlárstvu. Už to stačilo. Už to stačilo. Neber minulost, to, co jsi prožil, zpátky do přítomnosti. A prosím tě, nechci, nedávej to, co jsi žil, do budoucnosti. Proto ten, a rovnou pátý verš hovorí, ale z toho si nic nerobte, veď oni se budou zodpovědat za svůj život sudcovi všetkých živých i mrtvých. To znamená, že Ježíš Kristus, Boh, dal všechno synovi, všechno synovi, všechnu moc, jak na nebi, tak i na zemi, všechny soud dal jemu do ruk. Ježíš přijde. Amen. Amen. Ježíš přijde a bude soudit i mrtvých, i živých. Haleluja. A proto to všechno, co jsem říkal, bylo, co jsme dělali. První Petrova, čtvrtá kapitola, druhý verš. Tak, kým jste ještě tu na zemi, nepodávajte se hriešným tužbám, ale žijte podle Božej vůle. Boží vůle. Tato slovo se rozebereme na dvě části. Boží vůle a Boží radost. Boží vůle. Já si myslím, slovo, které čítáš, slovo, které čítáš, které tě inspiruje, už toto je Boží plán ke spasení. Toto slovo je Boží plán, aby každý byl spasený. Já si myslím, že Boží vůle je, aby všichni byli spasení. Aby co nejvíc lidí na této zemi, aby byli spasení. Boží vůle je jeho syn. Aby jsme každý následovali syna, tak jako syn následoval otce. A aby jsme vždycky přicházeli skrze toho syna k otci.
Učeníci, když seděli s Ježíšem, jak jim Ježíš říkal, že odchází, Ježíš jim řekl, cestu poznáte. A najednou jeden apoštol říká, že neznám, neznám jí. Ježíš řekl, já jsem pravda, cesta i život. A nikdo nepřichází k Otci len skrze mě. To znamená, že ty máš přicházet k Otci jenom skrze Ježíše Krista. Haleluja. Boží radost. Já si myslím, že Boží radost je zachraňovat duši. Každý známe podobenství s talentama. Jeden měl pět, dva a jeden jedný. Budeme trošku. Ten, co měl pět, keď přišel k tomu pánovi, řekl mu, pane, dal jsi mi pět a já jsem ti urobil dalších pět navíc. A ten pán mu říká, verný sluha, byl jsi verný nad málem, ustanovím tě nad velkým. Ten, co přišel s dvouma, říkal, pane, dal jsi mi dvě, já jsem ti urobil další dvě. Tento pán mu říká, verný sluha, verný jsi byl nad málem, ustanovím tě nad velkým. To znamená, že ty, když budeš věrný v takových věcech, Bůh ti dá ještě víc práce. Ještě víc práce ti dá, haleluja, sláva mu. Ještě víc práce. A potom hovorí všem těm dvou, tamtomu jednomu, no, víme, kde skončím. Tam, kde je skrýpaně zubo a pláč. Ale to, že keď Ježíš, že keď ten pán povedal těmto verným sluhom, vstupte do mojej radosti. Vstupte, choďte a zachraňujte duše. Choďte a zachraňujte duše. To je Boží radost. Teď jsme měli dvě poslední bohoslužby. Ne jak přijmula ta holka, než jaká ta holka. Jedna holka, jeden člověk. Řekneš si možná, že to nic, jeden člověk. Ale já jsem cítil takovou radost. Já jsem myslel, že kdyby jsem tady hodil salto. Já jsem měl takovou radost. A potom další dva přijali. Další. Říkám, pane, opravdu tvoje radost je zachraňovat duši. Haleluja. Efeským 5. kapitola 1-2. Všetko, čo robíte, konajte podľa Božieho vzoru. Tak, ako milované dieťa napodobňuje svojho otca. Milujte sa navzájom tak, ako Kristus miloval vás. Z lásky k nám dal dobrovoľné za nás svoj život. Priniesol obieť, ktorej vôňa je Bohu príjemná. Haleluja. Tady říká, že máme jako milované dieťa napodobňovat otca. Já si myslím, že Boží vůle je proto, aby jsme dělali to, co Ježíš dělal. Aby jsme robili to, co Ježíš robil. Proto máme co nejvíce snažit napodobňovat Krista. V čem? Já si myslím, že Ježíš Kristus byl ve všem příkladem pro dnešní křesťany. Ve všem. Haleluja. To bylo, že se máme nechat vést Boží vůli. Boží srdce se rovná Boží vůli. Amen. Haleluja. Takže o čem jsem hovoril v prvním bodě? O těch dvou bolestích. To bylo to utrpení. Ochota trpět. Druhý bod, přejdeme k druhému bodu.
Každý má sloužit se svojima darama. Darmi. Já chci jenom, budeme pak hovorit, jak sloužit. Jo, ale chci vytáhnout jeden příběh. Všichni ho známe, Cornelius a Petr. Cornelius byl důstojník z Říma, byl to pohán. Ale on a jeho rodina uvěřili v jediného Boha. Pravidelně se modlil, pomáhal chudobným. A Bůh viděl jeho srdce. A když se modlil odpoledne, protože to bylo ve 3 hodiny, přišel anjel Pánu. A on hovorí, pošli, takhle první, Bůh vyslyšel tvoje modlitby, vidíš, že jsi spravedlivý, takový, ale tam, pošli sluhu do Jopy a přiveď Šimona zvaného Petra. On ti už pově, čo máš robiť. Moje otázka je, prečo anjel rovnou nepovedal evangelium Korneliusovi, aby byl zachráněný? Prečo? Anjel nemá privilegium kázat evangelium. Amen? Anjel nemá privilegium kázat radostnou zvěst o zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Ale Petr, keď přišel. Amen. Keď přišel Petr na toto místo, ani nedohovoril, Duch Svatý se stoupil na to místo. Ani neřekl všechno, co měl, Duch Svatý už tam byl. A ty ľudia se ten den pokrstili. Tady vidíme, že člověk má sloužit. Člověk má sloužit. Anjel, který vidí Pána, který 24 hodin chválí Hospodina. Já jsem se včera modlil a říkám, o jak závidím anjelu. Jak jim závidím. Ale anjel nemá privilegium kázat evangelium. Člověk má. Haleluja. První Petrova 4. kapitola, 7. a 8. verš. Rychlo sa približuje koniec všetkému, a preto žijte rozumne a horlivo sa modlite, predovšetkým vaše vzájomné vzťahy nech sú plnej vrúcej. S kým? Veď láskou môžete prikryť veľa previnení. Ja sa dneska chci rozebrať slovo horlivosť. Horlivo sa modlite. Prichází koniec všetkému. To znamená znovu, urob to dnes. Horlivost znamená horlivost z celého srdce. Po něčem toužíš a chceš to. Včera mi Ludko řekl jednu věc, byl jsem u něho ráno. On mi říká, náš Boh je žárlivý. A zrovna já jsem si to našel v Biblii, sláva Bohu. Já jsem si to našel. Připodobníme to, co budu říkat teď, že manžel a manželka. Muž a žena. Žena, co to symbolizuje? Ve starém zákoně to symbolizovalo Izrael. To je lid. My jsme jeho lid. My jsme nevěsta Kristova. My jsme jeho nevěsta. Haleluja. Ver tomu, že Bůh chce svou ženu. Bůh miluje svou nevěstu. Bůh miluje svou nevěstu. Bůh udělal všechno pro svou nevěstu.
A proto si žádá věrnost od jeho ženy. Keď ty uděláš všechno pro svoji ženu jako manžel, si žádat od svojej ženy proto, aby ti byla věrná. Proto si Pán Ježíš Kristus dneska žádá, aby jsme byli věrní. Haleluja. Řekni se mu, bezvýhradná a žiarlivá láska. To je hodlivost. Exodus, 2. Mojžíšova, 20. kapitola, 5. verš. Nemám starý zákon, kdo má? Nebudí se jim kláňat, ani jim nebudeš služit, lebo já, Hospodin tvoj Boh, jsem silný Boh, žiarlivý, který navštěvuje nepravost otcov na synov do 3. a 4. pokolenia, ty, kteří ma nenávidí. Ještě jednou to přeště, a já tě pak stopnu. OK. Nebudí se jim kláňat, ani jim nebudeš služit, lebo já, Hospodin tvoj Boh, jsem silný Boh, žiarlivý. Stop. Som silný Boh žiarlivý. Náš Boh je žiarlivě milující Boh. Amen. Náš Boh miluje svoji nevěstu. Haleluja. To je horlivost. Už máš nějaký obraz, jak máš hořet, jak máš horlit pro Pána. Horlivost, věř tomu, že horlivost není tomu, že když jde chvála, nějaký dobrý disco. Já bych se měl tancovat, jakože já bych se tancoval. Budeme mu tancovat, budeme se radovat v něm. A budeme ho horlivě chválit. Chválíš ho s tím, že on tě žádlivě miluje a že ty miluješ jeho. Že i jeho žena je věrná a miluje svého manžela. Amen. Haleluja. Každý má služit svojimi darami. Darmi. Jak sloužit? Otázka je, jak sloužit? Budu číst od zase to, co máme, 1. Petr, 4. kapitola, od 10. veršu. Každého z vás obdaroval Boh nějakými schopnostiami. Užívajte jich moudro a služte se s nima navzájem a tak se obohacujte. Jsi povolaný kázat Boží pravdy, nech je teda tvoja řeč skutočným posolstvom od Boha. Cítíš povolání pomáhat jiným? Rob to teda so všetkou silou, kterou ti Pán Boh dává, aby on byl oslavený v Pánovi Ježíšovi Kristovi. Jemu patří všetka sláva a moc navždy. Amen. Amen. Já si myslím, že tady to říká úplně samou sobě. Myslíš si, že máš povolání kázat? Nech je tvoje řeč skutečným posolstvem od Boha. Cítíš povolání pomáhat jiným? Rob to z celého srdca, s celou svojou silou. Amen? To je, jak bychom měli sloužit Bohu. Haleluja. Tyto dary, které Boh dal, jsou to dary Ducha Svatého.
My nevlastníme dary. My nevlastníme dary. Duch Svatý je, který má dary v rukou. On je ten, kterého máš prosit o duchovní dary, lebo on je má v rukou. Haleluja. Chci si říct, jedna radikální změna, když přišel Duch Svatý na tuto zemi, Petr, vezmu si Petra a Tomáše. První chci jenom říct, jak vypadal příchod Ducha Svatého. Když se narodil Ježíš Kristus, tento Pána Spasitel, byl úplně klid. Marie, Petr, Petr, Josef. Ježíš se narodil. Prošli mudrci, klaněli se mu. Takto přišel Ježíš Kristus, Bůh Syn. Ale keď přišel Bůh, Duch Svatý, zem se otřásla. Zem nemohla obstát před Duchem Božím. Keď se Ježíš narodil, byl klid. Neříkám, že Bůh Duch Svatý je větší jako Bůh Syn, anebo Bůh Syn je větší jako Bůh Duch Svatý. Ne. Všichni tři, Bůh Otec, Bůh Syn, Bůh Duch Svatý, stejný majestát, stejná, všechno stejný. Jsou to tři jiné osoby, ale ve všem se shodují. Amen. Haleluja. Když Ježíš přišel, když Duch Svatý přišel na zem, na den letnic, opravdu, zem se musela otřást. A hned jsme viděli změnu, změna, protože přišlo znovuzrodení. Hned jsme viděli změnu Petra, který zapřel Ježíše před tím, než přišel Duch Svatý. Petr, když byl Duch Svatý v něm, Ježíš jednou řekl, teda se je mezi vámi Duch Svatý, ale jednoho dňa bude v těbě. Proto Petr dokázal, udělal to, on zradil, on zapral Ježíša třikrát. Tady se ho. Vždyť si chodil s ním, ne, já ho neznal. Petr zapral Ježíša, ale keď přišel Duch Svatý na zem, Petr byl poslušný, Petr dělal všechno. Petr chodil, kázal, Petr měl strach, ne, že neměl apoštolové strach, ale šel a kázal a měl dary. Duch Svatý, keď přišel, dali dary, obdaroval je. Keď se budeme číst skutky apoštolů, tak jako nevěřící Tomáš, další, ale přišla změna, keď přišel Duch Svatý. Haleluja. Proto Bůh chce ukázat důležitost a lásku ke svojmu duchu. Že opravdu Bůh miluje svojho ducha. Jak Bůh, tento duch je z Boha Otce. Bůh Otec, to je jeho duch. Bůh Syn je to taky jeho duch. Ale když Ježíš odcházel, říká, pošlem vám ducha pravdy od Otce. Duch Otcov. Duch poslaný priamo z neba. Haleluja. Různé dary. Hodně dary. Když se budeme číst, dejme dary Ducha Svatého. Jsou tam vokální dary. Dary moci. Dary víry. Jak duch, jak dar vokální, proroctví, mluvení v jiných jazycích a další je výklad cizího jazyka. To jsou vokální dary. Potom je dar moci, dar víry, které jsou divá zázraky, uzdravení. Devět darů Ducha Svatého.
Są różne dary, ale jeden zdroj. Aleluja. Jeden zdroj. Hodně darů, s kterými si můžeš sloužit navzájem, ale jeden zdroj, to je Duch Svatý. Někdy si říkáme, jak se modlíme, Duchu Svatý. Já jsem kanál pro tebe, chci být kanál pro Ducha Svatého. Vezmeme si teda kanál. Kanál, který je pod zemí, proudí voda. A tak, jako my nevlastníme dary, tak vám to teď vysvětlím. Kanál nevlastní vodu, ale nechá, dovolí vodě, aby přetékala skrze kanál. Haleluja. Kanál nevlastní vodu, ale nechá, dovolí vodě, aby voda proudila skrze kanál. Proto my nevlastníme dary Ducha Svatého, ale necháš, aby tyto dary proudily, aby tyto dary sloužily každému jednému z nás. Amen. Haleluja. Amen. Co jsem tím chtěl říct všechno? Že opravdu Duch Svatý je hodně důležitý. Že jeho dary nejsou naše, ale jeho. Že opravdu to, co máme, je všechno jeho. Ale já věřím tomu, že my jsme Kristovo a Kristus je nás, náš. Já věřím tomu, že jak Bůh miluje nás, viděli jsme ve starém zákoně, jak Bůh miloval svého ducha, jak Bůh miluje svého ducha. Ve starém zákoně, jak zarmucovali a ubližovali jeho duchu, Bůh je nechal všechny zahynout. Všechny. 40 rokov nechali Ducha Svatého zarmucovat. Opravdu jsme viděli, jak Bůh miluje svého ducha. Sloužit se navzájem s darmi Ducha Svatého. Nevlastníme my ty dary. Duch Svatý mění člověka. To byl ten druhý bod. Haleluja. Třetí bod. Víra se projevuje ve zkouškách. Haleluja. Víra se projevuje ve zkouškách. O tom hovorí 1. Petrův 4, 14, 14. verš a 16. verš. Budu já. Ak vás ľudia urážajú preto, že ste kresťanmi, pokladajte to za výsadu, lebo Boží duch, duch slávy je pri vás. Nerad by som počul, že niekto z vás trpí pre vraždu, pre krádež, nejaký zločin alebo pro všetečné zasahovanie do záležitostí iných ľudí. Ak však trpíte ako kresťania, nie je to nejaká hanba. Chváľte Pána Boha za výsadu, že patríte do Božej rodiny a že môžete jesť Kristovo meno kresťania. Keď obstojíš v zkoušce, môžeš věřit, že tvoje víra roste. Keď neobstojíš ve zkoušce, vieš, kde máš přidat. Není to, že se najednou neobstojil ve zkoušce, že se najednou padl, že nevíš, co máš dělat. Boh není pokušitel. Boh nepokušil. Haleluja. Není nějaká sláva, nevím, co se stalo, že keď budeme trpět pre vraždu. Boží slovo říká, že vražda si nezaslouží jenom vězení.
že každý hřích si zaslouží smrt. Vražda a další věci. Keď za tohle budeš trpět, keď za tohle někdo trpí, on si to zasloužil. Ani nikdo z nás jsme se nezasloužili takovou milost, jako máme. Ale co jsem chtěl říct? Že keď trpíš pre zlo, co jsi urobil, je v tom nějaká sláva. Ale keď pršíš, keď trpíš pre Krista, pre dobro, raduj se. Raduj se, lebo ten, kdo trpí, už nehreší. Ten, kdo trpí, už nehreší. Zároveň ten, kdo se z Boha narodil, nehreší. A já věřím tomu, že jako Boží slovo hovorí, vy jste chrám Ducha Svatého. Já věřím tomu, že Duch Svatý žije v nás. Povedz, Duch Svatý žije vo mně. Duch Svatý žije vo mně. Haleluja. Děkuji Bohu za jeho ducha. Proto netrpme pro naše zločiny, ale trpme pro Krista. A toto všechno se rovná radost. Radost. Haleluja. Víte proč? Čeká nás odměna. Čeká nás odměna. Haleluja. 1. Petrův 3:17. Pamětejte, že ak Bůh dopustí, abyste trpěli, potom je lepší je trpět pro dobro, jako pro zlo. Jasně volně. Další. 1. Petr 3:13-15. Kdo by vám chcel ublížit, ak budete konat dobré? Ak se však přece stane, že budete trpět pro dobrou věc, Bůh vás odmění. Nedajte se zastrašit a nebuďte malomyslní. Usilujte se, aby vaše srdce patřily úplně Kristovi. Výtah. Můžeš mít strach vstoupit do výtahu a pustit se celou váhu. S Kristem nemusíš mít strach. Na něj se můžeš pustit celým srdcem, celou váhu, jedno kolik vážíš. Jedno kolik vážíš. Pust se, odřezí celé srdce. A potom poznáš, že keď trpíš pre Krista, keď tě ľudia říkají, ty jsi blázen. Nadávaj ti proto, že ty máš pravdu a ty víš, že máš pravdu. A ty ještě říkáš, ještě jim žehnáš. Pane, jak je miluješ, jak je já miluju. Já jsem to prožil, že mi ľudia, že nadávali mi do bláznu, že jsem blázen. A můžu říct, že to byly i moje blízky. Moje blízky mi nadávali, že jsem blázen, že jsem se zbláznil. A já vím, i sám Ježíš ví, jak je těžko služit svojim blízkým. Ježíš Kristus přišel do Nazareta, chtěl ho ukamenovat. Žádný prorok není vítaný ve své vlasti. To vám neříkám jednou, že budete služebníci a nebude vás chtít vaše rodina. Nemusí to být tak. Není to. Neříkám, že to je tak. Ale já říkám, že Boží slovo tvoří. Já říkám, že Boží slovo, když řeklo, budí světlo, bylo světlo. Světlo nemohlo říct, přijdu zítra. Boží slovo má takovou váhu, keď přijde, ono se to stvoří. Boh Otec dává příkaz. Boh Otec dává příkaz. Boh Syn přišel a vykonal to. Ale Duch Svatý udělal to, že tato věc je. Když ti povím, jdi a rozsvět,
Jsou to tři síly. Jedno, že dáváš příkaz. Jako Bůh Otec ti povím, rosliť. Ty jako Bůh si půjdeš a zmáčkneš, ale ještě nemusí přijít světlo. Bůh si zmáčkne, ale ještě kde je světlo? Až přijde Duch Svatý jako elektrika, rozsvítí se. A proto neznamená, že jste neobstáli v zkoušce, že teď už nás Bůh nechce. Tam, neříkám, jdeme řešit, tohle ne, ale tam, kde je víc hříchu, je víc milosti. Haleluja. Stají tím, co řeknu, už skončím. A proto vám chci říct, každý známe, jak Ježíš kráčel po vodě. Ne? Jak Ježíš kráčel po moři. Koukal se a najednou viděl, že učedníci dostali strach. A k něm přišel a říkal jim, nebojte, to jsem já. A Petr povedal, Pane, rozkáž mi, ať vstoupím po vodě a půjdu za tebou. Ježíš mu řekl, pojď. Petr šel. Petr šel. Chodil po vodě. Koukal si Ježíšovi do očí a chodil po vodě. Ale kým najednou se otočil na vlny, začal klesat. Začal klesat. A hovoril, Pane, pomoz mi, ať se neutopí. Co to znamená? Křesťan, který se kouká Ježíšovi do očí, nepadne. Neutopí se. Ale kým najednou se otočíš na svět, můžeš padnout. Můžeš padnout. Ale není důležité na to, jak padáš, proč jsi spadl, že jsi spadl, ale že vstaneš. Proto Ježíš, když přišel na tuto zem, on poslal rádce, on poslal Ducha Svatého. A já vím, od začátku, co jsem se vstoupil do téhle místnosti, už jsem viděl, že Duch Svatý chce dát čo robit, ale nevěděl jsem čo. Nevěděl jsem co. Ale jenom jsem vnímal jednu věc, že Duch Svatý chce dát čo urobit na tomto místě. A poslední dny vám řeknu, co přežívám. Poslední dny, jako kdyby jsem byl blíž a blíž k Pánovu srdci. Blíž a blíž. Víš, byl taký doby, kdy jsem se začal modlit Duchu Svatému. Začal jsem se modlit Duchu Svatému. Bratia išli na Benny Hinn. Oni išli. A já jsem chtěl moc taky jít. Já jsem chtěl jít. Nešel jsem. Ale já jsem se koukal na hodiny ve čtvrtek večer. Koukal jsem se. Koukám 9 hodin. Teď už asi Benny Hinn káže, možná se modlí. A tam musí být Duch Svatý mocný. Tam musí být mocný. Ale přišla mi myšlenka, já nejsem jenom tam, já jsem i s tebou. Já jsem začal brečet, říkám, Pane, děkuji ti za to, že jsi se mnou. Proto ti říkám, že když přestaneš hledat, je to hřích. Nepřestaň nikdy hledat Boží srdce. Nepřestaň nikdy hledat Boží vůli. Duch Svatý ti chce ukázat Krista. Já jsem se modlil dnes na skupinku a celou skupinku jsem se modlil. Pane, chci poznat tvoje srdce. Opravdu, chci poznat Boží srdce. Chci to moc. Ale přišla mi myšlenka, teď se ke mně modlíš,
daj se mi spoznat, ale až přijde, uvidíš mě a už se nebudeš pýtat, pane, aký jsi, ty ma uvidíš. My Boha uvidíme, až přijde, ty ho uvidíš, ty se už nebudeš ptát, jaký máš, pane, oči, jaký máš hlas. Kdo by chtěl slyšet akusticky Boží hlas, hlas Ducha Svatého? Já bych ho moc chtěl slyšet. Ale keď promluví Bůh Syn, nevím, jestli by si vydržel na nohách. Keď Ježíš Kristus promluvil k Janovi ve zjevení, Jan padl na zem jako mrtvý. Boží slovo říká, že je to jako hlas, jak se tomu říká, rieky, jak to je? Nevím teď, ale něco s riekama. Je to hlučání vod. Tak. Rozmysli se, jestli by si chtěl slyšet Boží hlas Otce ještě k tomu. Ale přišel Duch Svatý, aby tyto dva hlasy byly v jednom hlasu a tak jemně, aby to mohl slyšet i člověk. Amen. Amen. Dáme jeden potes Duchu. A tak, ak trpíte podle Boží vole, konajte nadělej dobro a zverte se úplně do ruch svojho spasitela a on vás nikdy nesklame. Amen. Hovorí to 19. verš toho, čeho jsme kázali. Já ti jenom chci povedať, i když my jsme nevěrní, on je stále věrný. I když my jsme nevěrní, on je stále věrný. A když máš tužbu spoznat jeho srdce, a keď máš tužbu, aby si se nechal vést Boží vůli, aby si sloužil s darami Ducha Svatého a aby tvoje víra byla stále upevněna, aby byla upevněna, aby si obstál ve zkoušce, chci tě povzbudit, že Duch Svatý je na tomto místě a že On se chce dotýkat. Amen. Že On je ten, který dává moc a sílu. Moc a sílu do každého jednoho křesťana, aby mohl tento křesťan z lásky dodržovat Boží přikázání. Když to nebudeš dodržovat z lásky, nedodržíš to. Já jsem se modlil, pane, chci dodržovat tvoje zákony, protože tě miluji. Kdyby jsem tě nemiloval, nedodržoval by jsem to. Ale já tě miluji, proto ti chci ukázat svoji lásku, že už ti nebudu ubližovat, že už nechci zarmucovat tvého ducha. Když si uvědomíte, proč nechcete zarmucovat Ducha Svatého, uvědomíte si, že bez něho nejste nic a že on je všetko, co máš. Amen. Duch Svatý je všetko, co mám já. Ať Pán ode mě vezme život, ať Pán ode mě vezme všechno, co chce, ale jedno, až nechá svojho ducha. A ver tomu, že nikde se nemůže schovat před duchem. A i kdyby si šel na nebesia, on tam je. A i kdyby si šel do širé smrti, do hrobu, on je tam taky. Kam se chceš schovat před duchem svatým? Nemůže se schovat. Nejde to. Proto ten duch, který žije v tebe, který žije ve mně, je silně přítomný tam, kde lidé ho milují. Amen. Duch Svatý nebude s tím, kdo ho nemiluje. Tak to je. Když nebudeš milovat Ducha Svatého, on s tebou jednoduše nebude. On je jako dítě. Jako dítě. Duch Svatý jde a drží se za ruku toho, kterého miluje. A proto miluj Ducha Svatého. Miluj ho. A věr tomu, hodně lidí se tě budou možná ptát, a kde jsi zapomněl Boha Syna a Boha Otce? Nikdy nezapomněl za to, na to, co pro mě Boh Syn urobil. Nikdy nezapomněl na to, že Boh Otec měl rozhodnutí. Dvě věci. Buď si musel vybrat,
Já říkám, že musel. Boh nemusí nič. On to chce. Ale to, Boh Otec, keď Boh Syn bol na této zemi, Ježíš Kristus, Boh Otec měl před sebou velké rozhodnutí. Moc velké rozhodnutí. Buď nechá zahynout všechny lidi a zanechá svého syna, anebo bude na smrt jeho syn a budou žít všichni lidi. Buď bude na kříž Ježíš Kristus a my budeme žít, anebo my všichni budeme na smrt a Ježíš bude žít. Co by to potom, pokud by se stalo? Bože, jak mě miluješ potom? Ver tomu, Boh Otec tě miluje stejně, jako miluje svého syna Ježíše Krista. Proto ti chci říct, jako Boh Otec se rozhodl, že dá svého syna a ještě tento syn, on to věděl, že Boh Otec na něho kouká. A kouká na něho, jak ho ukřižují. Jak se to stalo?